Germa je to krátkopé. Budu rád zase jako vždycky, když vyhypujete lajky. A jo, tady Monos, máme tady další video z Rook2 FPL, tentokrát to bude teda třetí díl. Aspoň se mi to jednoduše počítá, vždycky bych měl nějaký trouble vymyslet, kolikátej to vlastně je díl. Tímhle způsobem nemám a prohráli jsme na Nuniku, což je dost špatný, protože budeme začítat na Téčka, což je samozřejmě hodně blbý. Zároveň, trošku, zároveň mám v týmu, mám v týmu Rusáky a navíc jenom proti dvou levů 10 a my jsme sami, mám, já jsem si nejvyšší level, prostě úplně na špatný matchmake. One guy on B. Push him! Go kill him! Oh. No, to je škoda. Still ramp. He's half HP. He's sight. Vážně prostě. Smoke pro. Oh, jsem ber chyba. Outside on to, on je. On top of the roof. Ty vole, to je Kevin. Jsme neměli jáčko, když to je takhle. One more main. One main. Okay, já hraju jak úplný shit, i když ADR mám docela decent, lepší než třeba tenhle guy. Druhý nejlepší ADR, lepší jako ADR tak decent. Na šena, Lego, a 7 kol za T-čka podle mě bychom to měli dát. Please one. No. Oh, he's dead. Nice. One more. He's 20 HP. Two more. One is low. One more. Red. And boost. All there. Nice. Two there. One is low. Max on left. Outdoors. What? Okay, kam ten guy koukal? Už prohráváme. Fuck, tak to měl tolik nábojů v tom? To je unreal. One outside down. One silo. I'm pushing him. Up above main. Yeah. He's dead. Ramp and under ramp.
Nice. Já nevím, jak se jmenuje tady ta pozice, tak flash outside. Fuck. Oh, doors. Fuck, jak to, že se rozbili ty dveře. Nice. Oh, ok, tak... Je tam... No. To si děláš srandu, to na guy. Auto, auto. Today. One main. Зачем? Вышел, чтобы убить его. Sedm asistů. Největší ADR s tým a vodní? Taky divný. Bomb main. Přímě toho jsem měl zabít. One more outside. Oh! Should be half HP. Yeah, just put. Yeah, they are. Heaven. Come on, under. Heaven. Nice. Under heaven now. He's low. I'm all cool. Nice. One lobby. Вышел, вышел, вышел. Ramp, fun. Lobby speed ramp. Oh, fuck. Two ramp, two ramp. Fuck! Hell of a bad. This was two on the best. Lobby. Oh, no. One HP. Side. Oh, oni ví, to je taková škoda. 14 zná, já jsem dělal, co můžu. Bohužel mám, jak vidíte, 90. Mějte se, užívejte a papa. Záporný, ale tak co už. 10 asistů. Budu zase jako vždycky, když vyhypujete lajky, mějte se, užívejte a papa.